ozývá se šum vlastního listí. Jo, moje noha, ozval se ze povzdálý hlas. A vyšli 3 vikingové. Jeden opustil pochodeň a utíkal pryč. I ti zbylí 2 utíkali, až se jim za patama prášilo. Les začalo hořet. Plameny se svěly kolem kmenů, nenasytný oheň spálil všecko. A stejně se něco pohnulo. 3 vikingové se vrátili k místu, kde upustil jeden z nich pochodeň. Hele, ono se to hýbe, ozval se hlas. Všichni sem, zavolal viking, který opustil hořící pochodeň. Za stromami se začaly hýbat stíny. Vikingové začaly přicházet ze všech stran. Začal foukat silný vítr a všechen popel se rozfoukal a to, co bylo pod vrstvou popela, se odhalilo. Bylo to dítě. Ten, který upustil pochodeň, byl náčelník. Náčelník ukázal prstem na to malé dítě. 4 vikingové odnesli dítě do osady. O 12 let později dítě se jmenuje Kármí. Kármí se učí boje a má vidiny. A dost, zavelí Kármí. Všichni začnou couvat. Jen náčelník Trundur zůstane stát a v obličeji mu zmrzne chladný výraz. Kármí se rozlobí a začne se hádat s otcem. O 15 minut později náčelník ustoupí, Kármí zvolá. Otoče, pokud mi chceš podpořit, tak nastav ruce. Náčelník učinil to, co Kármí po něm požadoval. Nastavil své ruce, které byly zízlené z velkých bojů. Co to magie? Skočila Kármí do řeči náčelníkovi. Pluli dlouho po řece a nakonec tam dopluli. Všude se povaloval popel. Kármí začala kroužit kolem a ladnými pohyby tančila mezi popelem. I náčelník se přidal a začaly rychle růst výhonky stromů. Náčelník s Kármí se začaly měnit ve stromy. Napsal Joffrey Reichova a teď máte jedinečnou příležitost tento příběh vidět na vlastní oči.
Narodila jsem se proto, abych vrátila to, co jste vy zničili. My to zničili naschvál. A to mě má přesvědčit. Pochop, že ten les nám dodává naši životní sílu. Z něj dýcháme, naše zvířata z něj dýchají. Koukni si kolem sebe. Vidíš, kolik je tu stromů? Kouzelný? Je pravda, že těch je málo. A jsem tvůj otec a mám tě podpořit, takže... Hodný tak. Elda kapita kletita. A teď neslyšíte.
Mama no,